OK, takže čau, já jsem Mike. Já jsem Tomáš. A my vás společně vítáme u nového videa. Tohle video nebude žádná přespávačka, ale bude to prostě taková, jak bych to řekl. Starý dobrý průzkum s komunikací. Hlavně to má skoro 200 000 ta přespávačka tady na tom místě a právě se nacházíme kde? V domě Karimova. Přesně tak. Rozhodli jsme se, že prostě tady rozmístíme víc kamer, dáme to jakoby do těch místností. Většina z vás to vlastně psala i do těch komentářů, ať prostě do těch objektů dáme víc kamer, že jo? Yes. A... No, chtěli jsme říct, že prostě většina z vás, nebo i nás, už jako napadlo, že prostě tam... No, teď jsem tam byl. Fakt slibuju, že tam nic není. My prostě nenatočíme ani úvod videa, ty vole. Dobrý. Já nevím, tady mě někdo psal, že jsem nějaký médium, vole. To je, když si necháš propít steak, podle mě, já nevím, co to znamená. Médium, kámo, to jsou ty lidi, kteří jakoby dokážou komunikovat s tím nadpřirozeným nebo prostě s těma duchama, že jo? Ty mě se dějou haldy už i doma, že jo? O tom bude samostatný video, se říkám. Už bychom mohli někde natočit, no. Jasný, šéfe. Jako fakt jo, ne? Já vím. No, až na to přijde čas. Ty lidi úplně nepochopí, proč se teď smějem. Já to pochopíte časem možná. Ne, prostě... To všechno může čas. To tam nedá, já jsem to. Kámo, to je začátek. No, prostě tady dáme víc kamer do těch místností, ať prostě vy vidíte, co se tam děje a ať i my vidíme, co se tam děje. Přesně. Jestli se tam teda něco bude dít. Jinak, co jsme ještě tomu řekli? Jsme tady asi po třetí nebo po čtvrtý, po třetí možná? Po třetí. Po třetí. A minule jsme tady prostě z toho neměli vůbec dobrý pocit. Prostě. Nějakou vůbec. Ale jsou ty židle, my jsme zase srovnali. Jedna vlastně byla, vole, že vylítla ke stropu a spadla dolů, to si nechápu. Věšák se utrh, dveře tady furt bouchaly, ty vole, už stejně bylo to, bylo to hrozně moc. Dole v tom sklepě nám spadl trám, vole, těsně za zádama. To bylo šílený, ty vole, jak kdybych stál o metr, o metr a půl. To bylo jedno z dalších videí, no. Teď to poslední bylo taky nepříjemný, to bylo tady jinde, ale ty vole. Jako mazec, prostě pár lidí tomu nevěří, ale my vám chceme jakoby dokázat to, nebo vás přesvědčit o tom, že se nám ty věci prostě dějou. Přesně tak. Proto dneska tady rozmístíme víc kamer a Slyšíš, na mě píská. Můžeme říct, že při příchodu prostě jsem do toho baráku jsme viděli takového potkana, jak tady proběh, jo? Takže tady prostě budou potkani nebo něco takového. Yes. A uvidíme, jestli se dneska něco stane. Jestli ne, tak tady to video nevidíte, protože jezdíme jakoby po veškerých objektech, ale vydáváme jenom takový videa, kde se prostě něco děje. To je i odpověď těm lidem, kteří prostě říkají, že se nám v každém videu něco děje. No, jasně. Takže prostě nevydáváme každý video, kde prostě to je o ničem. To nemá cenu, lidi by to nebavilo, nás by to taky nebavilo prostě, jo? Vydávat videa. Taky ty videa nevycházejí třikrát do týdne, protože ono objekt 7 objektů a z toho na jednom se něco povede. No. Pak nás třeba vyžene policie, tak je to video nepovedený, no. Takže vyjde jednou video za 2 týdny, ale musí to tak brát. No. Přesně tak. No. Když tak pak můžeme natočit, jestli to teda jestli se nějak domluvíme. A tam běhá tam myš, já jsem myslel, že už je píska, no. A ona se musí teď vyplašit, tak to. Možná ta omítka, vole, para. Nevím. Uvidíme. Jestli se teda nějak domluvíme tady s Tomem, tak můžeme natočit to, co se děje u tebe doma. Hmm. Nebudem to teď říkat tady v tom videu, ale natočíme o tom samostatný video. Myslím si, že to bude lepší, než to tahat jakoby takhle do určitě. Takže jo, vysledujte tomu v Instagram, můj Instagram tady, všechny sociální sítě v popisku, kupujte merch, taky je všechno v popisku a pro další video sem dejte 5000 lajků a my jdeme na to. Jste chtěli, aby jsme měli víc kamer ve videích. Ono je to finančně náročný, ale jednu kameru jsme dali tamhle. Můžeš to natočit i tu telefon, jo? Yes. A jednu kameru má teď teda Mike v ruce a bude točit, co se děje, jestli se něco bude dít. A myslím si, že můžeme jít do další místnosti. Můžeme, jo. A buď jsem blbej, nebo to je fakt jako tady ty vole propadlí čím dál tím více. Jde, hele lidi,
To je pravda, jestli víte, kde to tady je, tak sem už moc asi úplně nechoďte, my tady taky točíme naposled a... Tu jsme říkali, kámo, dvakrát, ale vždycky prostě... Já vím, lidi to hajkují. Vždycky nás to sem táhne, ty vole, a za druhý prostě lidi psali, ať sem dáme víc kamer, že jo? Teď už jsme splnili. Takže tak. Kámo, tady je bordel, ty vole. Chtěl bys vyždímat, ježišmarja. Kámo, to nečtím. Hej, tady je záchod. No, to je, počkej, to je zajímavý. S telefonním číslem, ty vole. Ne. Mám volat? Chcem někoho budit. Tam nabízí svý služby. Jako je tady docela bordel, ty vole. Hele, byly tady rozstupovaný, tady ty žiněnky. Nebo to jsou myši, vole, zase. Každopádně tady nám někdo posílal, že za tím stolem šla vidět nějaká silueta, vole. Jo, jo. Takže... To bylo... Jo, tady za tím stolem, jo. To hodně, že tady... What the fuck? Kámo, já mám pocit, že jsem to i viděl. Co? Já jsem to asi viděl. Kámo, říkal jsem ti o těch stínech. Já s tebou. Řekni to, kámo, do toho. No, lidi, já totiž poslední dobou vidím stíny, už jste to říkal asi ve dvou posledních videích. A Mike slyší zvuky, ale teď, vole, jak tam se něco rozbilo, já jsem tam viděl něco se mihnout. To bylo tady. Myslíš? Není. A ty dveře ale nebylo otevřený tenkrát, ne? My jsme byli naposledy nahoře. To už je teda pár dní zpátky, vole. Měsíců možná, ale i tak, viď. Zase blbne stabilizátor. Ty vole, víš, co je blbý? Vždycky, když začne blbnout stabilizátor, tak vole, se začnou tít haldy. Ale vždycky, kámo. Jo, no. Tady nikdo není, že ty vole, vstupuje, kámo, bude vstupuje. Já nevím, vole. Stole, znělo to tak, no. Lidi, jinak teď, co jsme byli tam v té místnosti, tak jsme slyšeli nějakou ránu. Já doufám, že nepřijeli policajti nebo někdo, protože... Tady je jakoby hlavní vchod do toho baráku, yes. A bylo to jako prostě zabouchnutí dveří nebo něco takového. Jsme je trošku sklidnili. No. Jinak nepřišli jsme na to, co byla ta rána. To muselo být někde tady, že jo? Nevím. Jsme teď koukali jakoby na ten druhý záběr, který byl tam, a na tom nic vidět nebylo prostě. No. Což je škoda, že byla se nahoru se podívat. Okay. V téhle situaci to je náprd, že prostě tady jsou ty okenice, že jo? Jak tu plechovku jsem tam dával já teďka, abyste si nemysleli, že to. Jenom bacha, vole, na propadání se, jo? Když tak to chci mít na video. Jak padá? No. Uvidíme, no. Jak bylo nějak bude, šéfe. Tohle jsou odskučený story, jo. Pardon. Fuj, česnek. Co to bylo? Ty? Ne, vole. Ne. Takový ty. To je tady za zdí, vole. Kam ho dělej, běž tam. Jo, počkej, tady díra, vole. Zasvěť mi. Co tam je? Utopenci. Kamo, tam jsou vedle rány a ty mi tady vyprávíš něco o utopencích, ty. Můžeš tam prosím tě posvítit, čefe. Tady jsou moc kučený, ty schody, že? Chápeš? Jich nějak hodně, že jo? No. Jaké jsou ty schody s odskokem? Já bych tam jako hrozně rád šel, ale... Ne, jak já, no to čum. No, mě neuklouzí. Ne, no. Čo, pičo? Kámo, ta podlaha se úplně prouhla. Kámo, to je zase, minule jsem tady nabíhal, lidi se smáli tomu, jak jsem mu řekl, že se mě nebojí a prdel, jo. Kámo, ta podlaha se úplně prouhla, nebo já jsem to cítil v nohách. Taky takový dunění. Já tam nic nejde. Je tam někdo? Co? Kámo, to není možný, vole. Je tady nějaká entita s náma?
jsou furt ty rány, ty vole, však to bylo i v té chalupě, do prdela. Prostě, že mi jsou vole to, víš to nemám rád, víš to udělat. Pravidelný třeba, no. Jestli nemáš zlé úmysly, zabouchej. No taky ne, chámo. Když to teďka zabouchej? Ne, ale tak jenom, jo. Ty ty jsou ale tady odsud, jo? No právě, že? Jakoby z té půdy. Tam ale nemůžeme to celý probavit. No to lidi sorry, jako, ale tady přesto tam jít. Já nevím, vole, jest, jak se mluví s duchama, počkej. No tak... A tam běhají ty myši, vole. To nebude myš, vole. To nebude myš, kámo, tady to. To je tady, vole. Ču. To nebude myš. Židle jsou na stejném místě, nebo? Asi jo. Jo. Není. To mi řekni, co to je. Slyšíš to? Taky tam. To tady zadlo. Jo. Jo, naštěstí. A já furt ty vole něco slyším tam z tý půdy, kam. Ty bičo, to bude hlava. To tady to úplně uražený, že jo. Tady nic není, lidi. Absolutně. Takže lidi, bylo to slyšet jakoby někde tady odsaď. Židle jsou na stejném místě, naštěstí. Vyšák je urvaný. Teď nemyslím, ten vyšák spadl minule. To už asi minule. Asi jo. Jak ta židle se, jakoby to, že se urvala nebo něco. A nechápu, jak prostě mohla být tady v tom místě. Tak jenom. Ona mě vlítla nahoru a spadla dolů, vole. To bylo divné. Takže se tam půjde do sklepa a jako docela shit, ty vole. Tak. No jakoby, co se pocitu týče, tak tenhle barák není tak strašný, i když tady jsou strašně moc jako paranormální věci, jo. Právě. Na druhou stranu ten barák těch kradených věcí, ten je zas pocitově hrozně hnusný. Jo. No ty všechno má něco, víš co? Všechno má něco do sebe, jo. Já se ještě přesvědčuju malou baterku. Na chalupě tam zase policajti, vole. Jo, no. Tady jo, no. Jo, no. Dělo. No, chci vrát si pytel. Co to je tak malinký sklepík? Kamu žába. Ne. Palahala. Ne. Ne, je to nevzáno. To není vidět. Ne. Já už. Ona hodila bůdu. Kámo, žába hodila bůdu. Kámo, tady ta hladka furt. Je to lepka, ne? Vypadá tak. Já jsem to celou nenatáčil. Vypadá tak. Nějak tady to je docela promlučení, ty vole. A že to taky malý. Slyšel jsi to? Takový škrábání, jo. Ty vůsi ne. Cíš to? Jo. Já slyším mé sršně. Ale odkud? Tady jsou další věkosti, jo. Kanibola, nevíš jak dlouho tady. Jako nevím, jsou tady jako plechovky a tohle, tak jo, ale... Jakoby nic, ty vole, zatím. Ten mobil tam nezasvítí, ale... Ty vosy. Pavouk, pavouk, pavouk. Pavouk. Kde? Tady. Kde? Já ho nevidím na videu. Jo, tady.
odešlej. Proč? Já nemůžu nahoru tam, že jo, hlavně to je pavouk. To si děláš prdel jako až tak. Co tam bylo? Co tam bylo? To spadlo na hlavu, ne? Že jo? Kde jsi, vole? Podívej se tam, ty vole. Ne! Hej, ta židle! To určitě s tím jasně stabilizátor. Hej, lidi, ta židle, kurva. Viděli jste, kde byla předtím? Já už jak ji přijmou toho sklepa. Je, ale proč vždycky židle? Tady je podle mě nějaký, vole, to. Co si děláš? Čumě, tady klus. Jsem běžel. A jo. Já jsem se fakt reálně hrozně lekl, tam. Kam, co ta židle tady dělá, ty vole? Víš, co bylo nejlepší, jak jsme říkali? Ty jsi zavibroval telefon úplně debilně. Ne. Fakt. Víš, co jsme říkali? Židle jsou na stejném místě, než jsme odcházeli do toho sklepa, vole. Ale někdo mi psal, vole, na Instagramu, ať ty místa, kde se jako děje hodně věcí, a ty zkoumáme, a třeba na tohle pozorujeme teplotu. Ale předtím... Jako, je fakt, že já jsem v tričku, ale tak jako ještě... Ale jak jsme měli vyplout tu kameru, tak si říkal, že se nějak uchladil. Právě mně přijde, vole, že... Ale z pravý strany, je možný, že to je vlhko ze sklepa, jo? No jasně. Nechci tady, vole, to. Bořím mít, ty vole, ale... tady to vole... A nevím. Jako co s tou židlí, kámo? Ne, počkej, teď reálně bez prdele přísahám, vole, na, vole, mojí mámu, že? Když si dáš nad obě židle ruce, tak tady nad tou je zima, kámo. Bez prdele. Čum. Normálně, ale to jako fakt teď nekecám, vole, to je jako divný. Necítíš to? Že nad pravou je taková jako zima. Kámo, však to fouká, vole. To je chlad. Je. Jako bez prdele. Jo, bez prdele. Já nevím, jestli to nějak profukuje jako vyvucat, že to, ale... Je to divný. Je to hodně divný, kamo. A ty rány ze zhora? Kamo... To je hrozně divný pocit. Já se chci strašně smát, vole, protože... Chápeš, je to pocit neznáma. A za druhý, vole, mám strach jak píča, ne? No to, jaký jsem týpeček. Kamo, bych tady, vole, nějaký psycholog nebo, vole, psychiatr, tak nás neodveze, vole, jako tady si nič. Ale že jo, normálně nad pravou židlí je chlad a nad levou ne. No. Hej, víš, co to chce? Já normálně příště vezmu teploměr, vole. Jo, kámo, a ten záznamník třeba. A záznamník, ať můžeme trošku, vole, to. Yes. Kámo, šel bych asi, ty vole, tam tudy, no nějak. Tam, jak mi spadly ty trámy, jo. Kámo, co to bylo za rány, ty vole? No, já fakt nevím, vole. Mám šílený, nedáme ty vole rok and pop. Jo, teď jsem chtěl říct, dáme tahanici, přísám, že jsme ukratovali normálně to. Takže jo lidi, právě jsme vyšli z toho sklepa, ještě jsme se tady pobavili o nějakých těch věcech, protože to je to nesmysl, ty vole. Probírali jsme vlastně ty aktivity těch dvou teba a to, co se děje doma jak mě, tak tady Majkovi. Jako je to masakr, teď bych prošel ještě ten sklep, kde jsou ty trámy. A od příště jsme říkali, že sebou vezmeme teploměr. Ten záznamník? Záznamník. Teploměr, záznamník a ještě ty vole, ještě něco jsme chtěli. Jo? Tak tady ty dvě věci, no. Plus jakoby zase rozmístíme ty kamery. Teď ještě bych se šel podívat, ty vole. Šel bych se podívat. Já! Co to bylo? Kamo. Ty vole, mě něco máme... A jeblo do hlavy, nebo... Počkej, tady ještě něco chytne za krk, ty vole. Čum. A... Mám tam něco. Kamo, však to máš úplně červený, vole. No, tady to máš úplně červený. Kecáš. Jo.
Počkej. Co je, vole? Co je, vole? Hej, ta plechovka se pohla, kurva, až ke mně. Kamu, ne, ne. Jo? Ne, ne. Teď ty, vole, co nejsi? Lžeš, vole. Ani hovno. Ne, mě pálí krk, vole. Co tam mám, vole, na tom krku? Ale já tam nevidím. To je červený, že jo? No to jde vidět. Vidíš takej šrám, jakoby. Ty. No to nevidím, že jo? Oh. Prostě tam máš, vole, šrám, kamo. Fuck. A ta plechovka jdu prděle. Kde to je tady? Ty vole, musíme to vymyslet, aby vždycky všude stálo víc kamer, vole. Lidi, jsme právě přibližně půl hodiny tady v té místnosti a za tu dobu se prostě absolutně nic nestalo. Zatím vůbec nic, no. Já bych šel ještě jednou do té místnosti na tu chodbu, kde jsou ty židle, tam se děje největší aktivita. Lítají tam plechovky, lítají tam židle, ty vole, mě něco podrápalo kámo na krku. Ale co to může být? Doteď to tam je vidět, mám tam normálně tři škrábance, jo. Hmm. To je, když tě někdo, vole, takhle chytne. Hmm. Takže pak možná bych ještě prošel ten tu druhou část té budovy a šel bych pryč možná. Asi jo. Kámo, ty vole, šílený. Kaž, může mít světlo. Co jsi chtěl vychcet, vole, kámo, napřed. A bylo to nehodit, vole. No, tak já počkám, až se vychčeš. Dost, kámo, to mám fakt dost. Ty píče, tady je strop, vole, nízký, jak debil. Kámo. Ne, tady je takový, vole, ať se to píčo! Kámo! Tam morál. Kámo, mě to trefilo. Čumek, se klepeš. Jsi úplně ledovej. No, mě to trefilo do ruky. Kámo, jdem odsaď, pojď, dělej. To mám dost. Píču. Jsi to neviděl? Jo, letělo to na tebe, kámo, já to musím jít podle mě natočit. A co to bylo, ale? Já nevím. Hej, víš co, já toho mám dost. Dneska nezdrhám nikam. Ne, ani hovno. Kámo, tohle nejde. Ale jestli, vole, počkej, drž to, vole, já něco. Já si můžu připadat jak magor, že na mě pošlete někdo do blázince. Židla, plechovka, vole, zima, pičel, tady bylo. Já zkusím něco úplně, vole, co jsem viděl, vole, ve filmech, jo. Já nevím. Kámo, to byla ta plechovka, že? Jestli se na tomhle místě zjevuje nějaký duch, nějaká entita, která ať už chce škodit nebo ne, dávám ti volnost a svobodu, dávám ti lásku, a v klidu a pokoji odejdi z tohoto místa a od nás obou. Pičo! Do hlavenka! Pičo! To mi to trefilo do hlavy skoro. Co to bylo, kámo? Hej! Mně se blbě dýchá. Kámo, berem věci, jdem pryč, vole. Ne. Jo? Kámo, já to tady nedělám, vole, chápeš, že mi to trefilo, mám doma. Ale já to mám doma, já to nechci doma. Kámo. Já mám vedou ty věci od jemu. Klid a mír a klidu a pokoj opust nás i tohle místo. Nevím. Jdeme, jdi tam. Nevím, vole, ale já už to prostě nechci. Ty pičo, to byl! Hej, zase. Kámo, to lítá na mě vždycky, když na tom hodem. Ne, dobře, ne. Jdeme, já to nedávám tady. Já volám farázovi, nebo já nevím. Lidi, aktuálně jsme prostě venku, jsme před tím barákem a kámo, v životě už se nepůjdeme, když jsme to říkali několikrát, tak... Ne, hele, mě něco, vole, už i poškrábalo na krku, přijde mi, že čím víc na to, řekněme, čím víc na to mluvíme, nebo čím víc si toho všímáme, tak, vole, tím to je horší, mi přijde. Právě. Takže, vole, tenhle barák opouštím, vole, sem už se fakt nevrátím, ani hovno. Od příště můžeme vzít to vybavení. Komunikaci, co to bylo? Jdem pryč, vole, já už... Ale víš co, mě už to přestává i trošku bavit, vole. Kámo, to je moc tohle, vole. Trošku moc, no. Ty vole. No, tak to nevím.